Nejprve ze zbraně vyjmeme zásobník stiskem této západky směrem takto. A tahem za natahovací páku směrem vzad takto zkontrolujeme prázdnou nábojovou komoru. Nyní můžeme zahájit rozborku, a to tak, že si zbraň rozdělíme na dvě základní části stiskem této západky a následným vytažením z druhé strany zcela ze zbraně takto. Západka nám zůstává v rámu. Rozdělíme zbraň na dvě základní poloviny. Ve spodní části nám zůstává plastový rám a v jehož dutině je ještě vložený spouštěvý mechanismus. Spouštěvý mechanismus ze zbraně vyjmeme tak, že v prostoru bodky, to je tady, zatlačíme prstem a současně stiskneme tento čep směrem dovnitř. Takto. Nyní můžeme bodku oddělit. Pokud chceme vyjmout i kontejner se spouštěvým mechanismem, musíme opět zatlačit na tuto páku. Takto. A čep ze zbraně zcela vysunout. V tuto chvíli již můžeme z pažby vyjmout kontejner se spouštěvým mechanismem. Ten můžeme opět do zbraně vrátit pouhým vložením. Do otvoru zasuneme čep. Musíme opět držet stisknutou tuto západku. Čep zasuneme zcela na doraz. Nyní můžeme ve spodní části naháknout takto tu bodku, zatlačit a tahem za poutko povytáhneme o kousek tento čep, který nám zaaretuje bodku. Na rámu již pro běžnou rozborku a čištění nic více nerozebíráme. Co se týče druhé části zbraně, tak tu ještě rozdělíme na tři celky, a to, že vytáhneme z rámu závěrový mechanismus a od rámu po zatažení této natahovací páky do jakékoliv pozice nesmí být pouze v té krajní a stisku tohoto hmatníku směrem dolů, takto, pootočíme hlaveň o zhruba 10 stupňů směrem nalevo a můžeme ji vyjmout z rámu. Co se týče rámu, tak zde již pro běžnou rozborku a čištění nic nezůstává. Na rámu vám zůstávají osazené zaměřovače. Co se týká hlavně, tak na hlavní ještě oddělíme pístový mechanismus. Provedeme to tak, že tento regulátor stiskem této západky směrem dolů, takto jej vyosíme a nyní můžeme s regulátorem otáčet. Musíme ji pootočit do takové pozice, aby tato drážka směřovala vůči tomuto výstupku a hlavně takto. Nyní regulátor vysuneme směrem dopředu a pomocí nějakého nástroje a zatlačíme v této části na píst, který vyjmeme z plynového válce. Zde je ještě vratná spruha pístu. Opětovná sborka, vložíme vratnou spruhu pístu do válce, vložíme zpět píst, který nějakým nástrojem zasuneme dovnitř, takto. Přiložíme zpět plynový regulátor, tak aby tato drážka byla vůči tomuto výstupku, takto. Jeho hmatník vyosíme směrem do boku a zasuneme regulátor směrem dovnitř.
Nyní regulátor pootočíme do zvolené pozice pro střelbu. Co se týče závěrového mechanismu, zde můžeme provést kompletní rozebrání, a to tak, že nejprve tyto plastové hmatníky stiskneme směrem k sobě a současně jej otevřeme nahoru. Nyní zápalník pootočíme o 90 stupňů a proti směru otáčení hodinových ručiček takto a vyjmeme jej ven. Tuto plastovou konzoli můžeme následně oddělit zbraně pryč. Nyní pomocí jakéhokoliv nástroje, například zápalníku, zatlačíme řídící čep rotace dovnitř a následně můžeme vyjmout závorník, jeho spruhu a vodítko zápalníku. V zadní části oddělíme směrem dolů toto vodítko zápalníku. Zůstává nám a samotný nosič závorníku a s jeho vedením, kdy v přední části tato část slouží a pro impuls plynového pístu a na této části je natahovací páka závěru. V dutině a těchto vodících a kolejnic jsou vevnitř umístěny vratné spruhy závěru. Co se týče závorníku, zde oddělíme tuto kulisu, spruhu a vodítko zápalníku. A ze samotného závorníku můžeme ještě vytlačit čep pomocí zápalníku a oddělit vytahovač s jeho spruhou. Spruha zůstává na vytahovači, včetně bufferu. Opětovná sborka, vložíme vytahovač na závorník, takto zatlačíme, do otvoru vsuneme jeho čep, zatlačíme tak, aby nepřesahoval ani na jedné ze stran. K závorníku přiložíme tuto kulisu, tak, aby řídící čep rotace byl v této drážce, takto. Na nosič závorníku v zadní části přiložíme tuto kulisu směrem nahoru. Můžeme si ji zajistit pomocí těchto křídelek, aby nám nespadla dolů. A v přední části vložíme zpět sestavu závorníku s jeho uzamykací kulisou. Takto do nosiče závorníku, kdy v zadní části vložíme zápalník, který nám současně vytlačí nahoru řídící čep rotace. Takto. Nyní již nám závorník nevypadne dopředu, je zajištěn řídící čepem rotace. Vložíme zápalník, zatlačíme a pootočíme ve směru otáčení hodinových ručiček o 90 stupňů. Jako poslední stiskneme tato křídelka a otočíme směrem dolů. Opětovná sborka celé zbraně proběhne tak, že vložíme hlaveň do rámu, zatlačíme dozadu, pootočíme do vhodné pozice, a zaskočí tato západka, natahovací páku dáme směrem dopředu, do rámu můžeme vložit závěr. Jako poslední celý svazek vložíme do tažby, zatlačíme na doraz. Zde musíme dbát, aby jsme toto měli vytažené na doraz. Nyní zatlačíme tuto rozbornou západku směrem do rámu. V tuto chvíli je zbraň složená a připravena ke střelbě.